Vítám vás u 32. unboxingu. Tentokrát jsem si připravil pro vás nové vozy a samozřejmě jsem nečekaně dostal katalogy a ukážeme se vlastně, co tady jsou ty katalogy. A jedná se tady o katalogy novinek roku 2021. Takže tady máme Roko. V podstatě je to hezký katalog, pěkně tučnej. A druhý katalog je tady malý katalog, takový letáček od firmy Tillig, což Tillig já zrovna nemusím. A další je tady Brava, což je docela z výrobce, u kterého jsem se ještě nic nekoupil. Musím říct, že je to docela pěkný a je tady vidět, že mají i svoji stránku, takže si to můžu objednat přímo u výrobce, ale já se objednávám radši u distributoru. Takže tady vidíte ještě, jak je to měřítko vůbec, jestli se pletu, je to nano. Nano já nemusím, ale se taky rád za ten katalog. Já se spíš nahánulky. Takže nejdřív si ukážeme vagóny. Jako první si ukážeme vagón, který mám i v polské verzi. Je to zase je to zkrácená verze druhé kategorie. V podstatě o takový levnější model variantou Acme. To rozhodně neobstojí v porovnání s Acme. Ale nějak kvalitní vůz je to hezký. Je to hezký vagón, když chcete něco levného a hezkýho, takže popisky, potisky jsou hezký, tady je rychlost 150 metrů, nechápu, je to 200 ric, a tam to je 150 metrů rozměr, ale neodpovídá to tomu v hánulce, v tomhle zkráceném provedení. Další tady VRMZ 815, zkrácené je to 007, Control 7, takže 7. série, 7. kus v pořadí, 7. série. Jinak interiér, klasický, není tady co novýho. To prostě jídelní vagón, tady jsou různé takové ty výčnělky. Spřáhla ty vyměňovat nebudu, protože jsou očková a očková jsou univerzální napříč různými výrobci. Další, co si ukážeme, tak je asi doplňky. Tady nás čekají jenom hadičky a návod, který si myslím, že je úplně ten samý. Takže ani nemusím podrobněji ukazovat. A záruční lístek. Tak. Jasný, musíte to promazat a jak se vyndávají spřáhla, to je jasný. Ty jsou různé ty kategorie. Kdyby to někoho zajímalo. A teď si to uklidím, tuhle krabici. A přejdeme na další vagón. Další vagón je tedy druhá třída. Teda první třída. Jsem se splet. Oproti tomu polskému je tohleto první třída. Ukážeme si nejdřív doplňky. Jak je vidět, jsou tady doplňky, jako samý hadičky. A samozřejmě stejný rokonávod, který ukazovat nemusím. A ten vagón dám se trošku jinam. A ukážeme si vagón. Je to teda víceméně to samý. Má to se dokonce i staré logo Roko. Takové to kosočtvercové logo. Takže znamená, že to je ze staré formy. Vylisovaný.
A inak je to vidieť, že to je opravdu krásny model, když sa to tak vezme. Popiesky, všechno. Je to hezky udelaný model v rámci své kategórie, pretože to je skracovaná verze. Ale inak je to opravdu hezký vagón, když sa tak vezme. Tak bych to mohol připojit k těm PKP vagónům. Další vůz, probereme si to jen tak z rychlíku, je vůz druhé třídy, výjimečně tenhle ten vůz druhé třídy, většinou mám tenhle ten typ vagónu v jedničce, tady jsou doplňky, klasika, rokonávod, záruční lístek, nic zajímavého. A potom si půjdeme na to nejzajímavější, co si ukážeme až po tomhle vozu. Jinak je to v podstatě ten samý vagon, takže to podrobně ukazovat nebudeme, jenom má jiný nátěr. Je to ta 051 čárka pomlčka 9. série a tam ten byl 027 6. série. Takže je to docela hezký vagón. Jinak tady jsou popisky, úplně podrobný. Úplně nádherný vagón, když se tak vezme. A dáme se ho na kole a uvidíme, jak se jezdí. Samozřejmě musím dát pryč ten. Jinak jak vidíte, je to docela hezký vagón. Jezdí to úplně bezvadně. Ta souprava je opravdu pěkná. A teď si vezmeme tenhle ten německý vagón. Všechny čísla krabic vám dám do popisu, abyste se případně mohli koupit u kohokoliv, nebo dokonce i přímo u výrobce, pokud možno, záleží na vás. Jsou to docela běžný modely. Takže krabice si ukážeme potom. Jinak tenhle ten vůz je výjimečně, jsem si koupil zase kvalitnější vůz. Minule jsem si koupil jeden kvalitnější, teď jsem si druhý kvalitnější koupil. Jinak tady vidíte opravdu hezký detaily. Konce vlaku, všechno takový, jak má být. Jo, tady pozor, elektřina. Napájení vozové. Skříně. Jinak interiér je v podstatě to je klasický starý německý vagon v novějším Intercity nátěru. Deutsche Bahn Intercity, když si to vezme. Tak musíte mi věřit, ale jsou tam docela hezký sedačky oproti tam těm třem vagónům. Tak je znát, že ten vagon byl taky dražší a je taky kvalitnější, co se týče rozměru. Ale tamte jsem si koupil, abych měl něco taky navíc, protože se mi ty vozy zkrácené taky líbí. Jinak nejsou tady žádné deformace. Popisky jsou, věřte mi, že jsou čitelné. A je to docela dost. Ve vlaku se nesmí kouřit, je to jasný. Je to teda číslo 815 pomlčka třetí série. Má to rychlost 200 km v hodině, maximální dovolenou rychlost. Spřáhla, ty já samozřejmě vyměním, jak je budu moc mít. Takže spřáhla, to je jasný, ty se vymění. Je to opravdu luxusní dlouhý vagón. Poloměr, když to tak vezmu, je vcelku normální. A je to tak docela hezký. Na kolejišti, který si na téhle desce plánuju, tak to bude docela pěkný. To bude luxusní. Teď se podíváme samozřejmě na doplňky, protože to nás nejvíc zajímá. Co tady máme za doplňky? Já to teď musím nějak šikovně. Jednak zde máme něco kovového, což jsou asi, dejme tomu, příprava na napětí světel, takže můžu mít osvětlený. Doplňky jsou tady samozřejmě zajímavé. Pak jsou zde držátka u dveří,
které nejsou na vagón ve výchozím stavu. Pak je tady návod, který je o dost takový jinačí, nejenom číslem. Tak vůz zase musíme promazat, tak. Jinak je střecha výmutelná podle toho, jak to tady prezentují, nebo tak nějak. Zezadu je to úplně to samý. Tam už nic jiného nenajdete. Najdeme. Záruční lístek a samozřejmě papír se značkou. Jinak si myslím, že to je pro dnešní díl vše. Budu rád, doufám, že se vám tento díl líbil. Budu rád samozřejmě, když mi dáte like, odběr, po případě zvoneček a budete sdílet a já se zase budu těšit u dalšího unboxingu nebo u dalšího videa zase někdy. Čau.